Strana 24, cvičení 3, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Přečteme si. 326 permoníků pracovalo každý den v dole po dobu 12 hodin. To je nějaké divné. Normální pracovní doba je 8 hodinová, no ale tohle to jsou permoníci, tak to je v pohádce. Tak dobře. Ačko, kolik hodin celkem permoníci odpracovali za jeden den? Tak, jeden den. Aha, je každý z nich pracoval 12 hodin, takže to chceme asi. Jo, všichni permoníci. No, tak to je pěkný, teda. P Permoníku je 326 a každý z nich teda pracoval 12 hodin krát 12. Dobře, to bude pěkný číslo. Tak, pravítko, potrhneme tohleto v hlavě nedám, to si musím napsat písemně, taky jsem to tak udělal. Tak, jedeme 2 x 6, 12, dvojku napíšeme, jedničku si přičteme později, kam to budu psát sem. 2 x 2, 4, plus 1, 5, 2 x 3, 6, 1 x 6, teďka násobím už s desítkami, 6, 1 x 2, 1 x 3, 3, tak ještě jednou pravítko, Trhneme. Zapisoval jsem pěkně do sloupečku, takže 2, 6 plus 5, 11, jedničku k tomu 3, 9, 3. Takže u A. E, ti permonici za jeden den odpracovali celkem 3912 hodin. Je to tak? 3912 hodin. Dobře. Tak, to bylo Ačko, teď Bčko. Kolik hodin celkem permonici odpracovali v měsíci lednu? No, takže za jeden den odpracovali 3912 a teďka leden. No, ale tady není, jestli pracovali jenom v pracovní dny, nebo jestli pracovali stále, každý den, ale jsou to permonici, Tak asi pracovali každý den. No a kolik má leden dnu 31, takže zase to je čísla 3912 krát 31. Tak dáme, potrhneme a jdeme násobit. Jednou krát 2, 2, jednou krát 1, 1, jednou krát 9, 9. Stále držím sloupečky, jednou krát 3, 3. A teďka násobím desítkami, budu zapisovat po desítky, 3 x 2, 6, 3 x 1, 3, 3 x 9, 27, sedmičku napíšu, dvojku přičtu později, 3 x 3, 9, plus ty dvě rovná se 11. Tak, teďka to tady pěkně podtrhneme, sečteme, 2, 7, 12 a 1. 11 a 1. 2. No, tak v měsíci lednu bych permoníci odpracovali 121 272 hodin. Je to tak, podíváme se. 121 272 hodin. Fajn. Já jsem se teďka teda jako ten permoník napraču, napracoval dost, napočítal. Tak C a D nechám na vás. Jo? Takže si přerušte video a počítejte. Tak. Jak jste na tom? Máte? tak budeme kontrolovat. C, kolik hodin celkem permoníci odpracovali za červenec a srpen. Aha, takže my víme za jeden den, ale teďka taky už jsme se smířili s tím, že permoníci budou dělat každý den, ale my musíme také vědět, kolik má teda červenec a srpen. Dní, že jo? Nevíte. Vy nevíte, jak jsou dlouhé prázdniny, měsíce, o prázdninách. No tak já vám to řeknu. 31 dní červenec a 31 dní srpen dohromady 62, takže 3912 krát 62 rovná se, kolik vám to vyšlo? Krát 62, 242 544 hodin. Dobře. Tak a teďka jedeme dál. Kolik hodin celkem permoníci odpracovali od září do prosince? Aha. Tak, jak to je? z počty dnů v září, v říjnu, v listopadu a prosinci. Tak, září 30, říjen 31, listopad 30, prosinec 31. Znáte tu pomůcku, jo? jak se to počítá podle kloubku. No jestli ne, tak se zeptejte paní učitelky nebo doma. Oni to určitě se ve škole učili. Tak a teďka, kolik to je dohromady? Tohle to je 61, tohle to je taky 61, takže dohromady násobíme 122. Pěkně jako 3912 krát 122. Kolik vám to vyšlo? Jestli jste se dostali k tomuhle výpočtu vůbec. Tak, díváme se na to. 122, 477, 7264 hodin. Výborně. Tak tohle byla docela hezká slovní úloha, kdy jste si ještě zopakovali dny, počty dnů v roce u jednotlivých měsíců.